Pokud se vám zdá, že vás obklopuje stále více věcí z Jižní Koreji, polovinu vašeho hudebního playlistu tvoří songy v korejštině a večer už nekoukáte na hru o trůny, ale na hru na oliheň, tak to se vám nezdá. Dokonce pro fenomenální nárůst popularity korejské kultury ve světě vznikl nový termín korejská vlna a neboli Hallyu. It describes as Oxfordský slovník vysvětluje Hallyu jako nárůst mezinárodního zájmu o Jižní Koreu a její kulturu, obzvlášť představenou světovým úspěchem jeho korejské hudby, filmů, televizních pořadů a jídla. Experti vysvětlují Hallyu tím, že Jihokorejcům se povedlo propojit uměleckou tradici s technickým pokrokem, ale tomu značně napomohl ekonomický vývoj. V 80. a 90. letech Korea dosáhla velkého ekonomického vývoje. Díky tomuto úspěchu se mohli Korejci věnovat více kulturním záležitostem. V roce 2013 byla první velká Hallyu, kterou spustil hudební hit Psy Gangnam Style. Jeho hudební klip s více než 4 miliardami zhlédnutí se stal v té době nejsledovanějším videem na YouTube. Teď prožíváme novou vlnu popularity korejské hudby. Kapely jako BTS a Blackpink vládnou v hitparádách a jsou jak hudebními, tak i módními ikonami po celém světě. Tak to okupuje první příčky, ale zároveň si myslím, že většinový český publikum to pořád bere jako jakýsi bizár, ale když se podíváme celosvětově globálně, tak tam to je trend hudební, protože mají feat s Coldplay, spolupracují s Edem Sheeranem, s Nicki Minaj, tak prostě tady je jako jasně vidět, že už zahraničí ty velký mainstreamový jména na to přišli. Na vrcholu je dnes i korejský film. O tom svědčí jak globální popularita hry na oliheň, tak i Oscarový úspěch Parazitů v roce 2020, který se stal prvním cizojazyčným filmem v historii, který vyhrál hlavní cenu. Jeho korejská filmová industrie prošla velkou cestu od totální cenzury v 80. letech přes prudký vývoj v 90. k jedné z nejoriginálnějších filmových továren na světě. A to vše díky investicím od výrobců VHS kazet, kteří chtěli mít nějaký obsah pro své nosiče. Vycházejí vlastně ze stejných příběhových vzorců, takže proto se vlastně dají pochopit, lze se na ně vyladit poměrně rychle a zároveň ta filmová řeč je dost odlišná, je vlastně taková odvážnější, specifičtější, nebojí se více přeskakovat mezi těmi žánry a nabízet divákovi obrazy, na které prostě z té hollywoodské tvorby zvyklý není. Velkým světovým trendem je dnes i další součást Hallyu, jihokorejská kosmetika. Právě z Koreji pocházejí BB krémy, šněcí kosmetika a plotinkové masky. Do Česka jihokorejská kosmetika přišla zhruba před 5 lety a obchody už mají desítky tisíc stálých zákazníků. Korejská vláda dotuje kosmetický průmysl, což znamená, že i nehledě na nízké ceny, ty produkty jsou velmi špičkově, velmi kvalitní. Jihokorejská vláda dotuje nejenom kosmetický průmysl, ale podporuje i export kultury. Naším principem je, že vláda podporuje, ale ne zasahuje. Loni korejská vláda věnovala zhruba 1 miliardu dolarů podnikatelům vytvářejícím kulturní obsah. V následujících 5 letech vláda plánuje věnovat 200 miliard dolarů. Za minulý rok export korejské kultury činil zhruba 11,5 miliardy dolarů, což je 2x více než za předchozích 5 let. V následujících letech se očekává ještě větší nárůst. Tento úspěch kulturního obsahu nejenom, že přináší zisk, ale i zvyšuje mezinárodní image země. Tento druh kulturního obsahu je prioritou pro Ministerstvo zahraničí Koreje a proto maximálně podporujeme tuto oblast. Od roku 2015 nám běží třetí Hallyu, třetí korejská vlna. Kolik jich ještě máme před sebou a zdá máme očekávat opravdové korejské tsunami? To už se brzy dozvíme. Pro Aplaus TV Elena Rubcová.